tu nikdo nemá. Klaní se před tebou. A věřím tomu, že jsi zvolil dobře. Můj svatý Václave. Ne snad, ale určitě. Já tomu věřím. Já jo. Můj svatý Václave. Klaní se. Celý staletí se před tebou klaníme. A klanit se budem. Jste tam jako prostě boty? Ne, protože máte nohy, nemáte chodidla. Teda, protože máte boty. Zajímavý to.